Vítejte u nového videa. Lidé říkají, že na světě existuje mnoho zázraků, ale už jste někdy nějaký viděli nebo zažili? Někteří lidé věří, že zázraky skutečně existují, zatímco jiní ne. Dnes jsme pro vás našli 10 zázraků, které se podařilo zachytit na kameru. Necháme na vás, zda na ně věříte nebo ne. Jste na tomto kanálu noví? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A ještě než začneme, zanechte palec nahoru. Číslo 10. Na světě není nic krásnějšího než příroda. Například sluneční zázrak zachycený v roce 1917 byl krásným příkladem. V tomto roce lidé z Portugalska viděli, jak se slunce otáčí a mění barvu. Podle zpráv bylo nejprve modré a pak se během 10 minut změnilo na žluté. Od té doby byl stejný zázrak zachycen na kameru ještě několikrát. V roce 2009 v Kolumbii, v roce 2010 v Bosně a Hercegovině a v roce 2011 v Brazílii. Vědci se samozřejmě okamžitě pustili do hledání vysvětlení. Došli k závěru, že se jedná o meteorologický jev. Podle vědy to mělo co dočinění s krystaly a elektrickým nábojem. Vědci však nedokázali pořádně vysvětlit, proč byl sluneční zázrak pozorován jen v některých částech světa. Číslo 9. Říká se, že zvířata neumějí mluvit a právě proto byla tato situace opravdu velkým zázrakem. Zraněný toulavý pes vešel do ordinace veterináře a sám požádal o pomoc. Ukázalo se, že toulavý pes je nemocný a zraněný. Když pes vešel do čekárny, všechny překvapil zcela nečekaný návštěvník. Veterinář právě skončil s předchozím klientem a okamžitě si všiml, že mu toulavý pes ukazuje zraněnou nohu. Co všechny opravdu překvapilo, bylo to, že zraněný pes si veterináře našel sám. Je to neuvěřitelné, protože se vůbec neví, jak to pes udělal. Mohlo to být štěstí? Nebo pes věděl, že jde do ordinace veterináře? Psí noha naštěstí nebyla vážně zraněna. Ukázalo se však, že pes má i něco jiného. Měl totiž i nádor, který byl zcela pokrytý blechami. Je tedy neuvěřitelné, jak se samotné zatoulané fence podařilo najít cestu k veterináři včas a mohla být vyléčena. Číslo 8. V některých náboženstvích se věří, že když lidé zemřou, jejich duše zůstává nějakou dobu s jejich blízkými. Tento neuvěřitelný okamžik byl natočen na kameru během pohřbu 7letého chlapce. Jeho rodina truchlila a nečekaně se objevil bílý balon, který se snažil rodinu utěšit. Na videu je jasně vidět, že bílý balon se vynořil zpoza rakve a stále se vznáší v blízkosti ženy. Rodina byla překvapená, když to viděla, ale okamžitě si uvědomila, že tímto balonkem pohybuje duch jejich zesnulého syna. Chlapcova matka dokonce na své stránce na Facebooku sdílela následující prohlášení, kde uvedla: ráda bych věřila, že to byla jeho poslední mise. Video se stalo virálním a během několika dní mělo miliony zhlédnutí. Myslíte si, že se skutečně jednalo o chlapcova ducha, nebo máte jiné vysvětlení? Dejte mi vidět v komentářích. Číslo 7. Věříte, že na naší planetě existují draci a další obrovští plazy? V Thajsku se rozšířila fotografie, díky které místní obyvatelé věří, že magický had skutečně existuje. Údajně se skrývá v řece Mekong a tato událost se nazývá ohnivé koule Nagy. Každý rok v říjnu, kdy končí buddhistický půst, lze pozorovat stovky až tisíce záhadných ohnivých koulí, které mizí vysoko na obloze. Vědci tuto záhadu stále nedokážou vysvětlit. Místní obyvatelé však věří, že to musel být magický had, který chrlí ohnivé koule do vzduchu. Podle mě je to stále dost neobvyklý jev. Číslo 6. Někteří lidé věří, že andělé přicházejí na zem, aby pomáhali lidem v nouzi. Ale to je přece jen fikce, ne? Ne, možná je to pravda. Protože následující příběh by mohl dokazovat, že andělé možná skutečně existují. 14-letá dívka byla v nemocnici s těžkým zápalem plic. Ležela v nemocničním pokoji a její matka si myslela, že její dcera brzy zemře. Ve chvíli, kdy začala být zoufalá, se na monitoru objevilo jasné světlo s obrazem anděla. Do hodiny poté se dívce začalo dařit lépe. Lékaři si však tento zázrak nedokázali vysvětlit. Pokud jde o matku, ta je 100% přesvědčena, že to byl anděl, kdo její dceru zachránil. Co si myslíte vy? Jedná se o skutečný zázrak, nebo lze tento okamžik vysvětlit jinak? Číslo 5. Všichni víme, že kočky mají 9 životů, ale co lidé? Tento další muž má zřejmě nejméně 3 životy, protože poté, co do něj dvakrát udeřil blesk, stále žije. Mohl by však být tento videozáznam skutečný? Můžeme vidět, jak do tohoto nešťastníka dvakrát udeřil blesk. Bizarní je, že lidé, kteří prošli kolem tohoto muže poblíž, nebyli zraněni. V obou případech se muži podaří vstát a pokračuje v chůzi, jako by se nic nestalo. Asi 90% lidí, do kterých udeří blesk, přežije, ale často po nich zůstane zmatenost, bolesti hlavy, problémy s pamětí nebo jiné problémy. Jestli je toto video skutečné nebo ne, netuším, ale člověk musí mít velkou smůlu, když ho blesk zasáhne dvakrát za sebou. Ale také velké štěstí, že je stále naživu. Číslo 4.
Pravděpodobně jste se někdy podívali na oblohu a viděli jste něco, co jste si možná nedokázali vysvětlit. Ale samozřejmě to může záviset i na vaší fantazii. Pro některé lidi však platí, že pokud na obloze spatří něco zvláštního, je to pro ně znamení. Ačkoliv mraky můžou mít mnoho různých podob, zdá se, že tento muž velmi zřetelně zachytil Buddhu na kameru. Bohužel se mi nepodařilo zjistit, kde to bylo natočeno. Zázrak se objeví jen proto, aby zase rychle zmizel, ale Buddhu poznáte okamžitě. Myslíte si, že to bylo pro někoho zvláštní znamení, nebo je to jen naše vlastní představivost či pouhý klam? Číslo 3. Odvaha je jistě zázrak, protože málo který člověk je natolik odvážný, aby dokázal pomoci druhým v nebezpečné situaci. V tomto případě byla žena uvězněna ve svém vlastním autě uprostřed řeky. Voda jí sahala až po krk a nemohla otevřít dveře, aby se dostala ven. Po zavolání na tísnovou linku přijela policie. Odvážný policista skočil do vody, aby ženě zachránil život. A další policista se k němu přidal, aby se společně pokusili otevřít dveře auta. Policistům se to podařilo a nakonec ženě zachránili život. Policisté ale říkali, že otevřít dveře auta bylo velmi obtížné. Naštěstí byli tito lidé natolik odvážní, že skočili do vody. Udělali jste někdy sami něco odvážného? Dejte mi vědět v komentářích. Číslo 2. Někteří lidé věří, že se někdy na zemi zjevují svatí a mohou je vidět. Svatí podobně jako andělé pomáhají druhým nebo dávají určitá znamení pro něco důležitého. V roce 1996 lidé věděli, jak se na boku velké kancelářské budovy objevil obraz Panny Marie, a to na skle z vnější strany. Obraz byl obrovský a vyplňoval celou budovu. Co to však znamenalo? Obraz tam zůstal nějakou dobu viditelný a více než 600 000 lidí se tam vydalo, aby tento zázrak vidělo. Lidé, kteří tam přišli, se začali modlit, plakali, zapalovali svíčky a přinášeli květiny. Jeden pár se tam dokonce vzal. Je těžké vysvětlit, co to bylo, ale mnoho lidí vidělo Pannu Marii a věřilo, že to bylo znamení. Číslo 1. Potápěč jménem Jacob Childs strávil více než 6 hodin sám v oceánu poté, co se odpoutal od své potápěčské skupiny. Byl úplně ztracený a myslel si, že mu nikdo nepřijde na pomoc. Naštěstí vše dobře dopadlo a později prozradil, že slyšel vrtulníky, ale ty ho nemohli najít. Byl velmi zoufalý a rozhodl se natočit své poslední myšlenky. V jednu chvíli řekl, tak to bylo všechno. Slunce zapadá a oni nic nedělají. Tak to bylo pro Jakeyho všechno. Řekl také, že to trvalo příliš dlouho, když byl tak sám ve vodě. A jediné, na co se snažil myslet, bylo, jak pije šálek horkého čaje. Připadalo mu to jako celé dny, ale jako zázrakem byl zachráněn. Stalo se tak až na konci odpoledne, kolem 17:30. Po záchraně říká, že nebyl příliš vyčerpaný, ale že by to o moc déle nezvládl. Věříte v zázraky? Nebo jste nějaký sami zažili? Dejte nám vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme natočili, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.